Český sociální systém, to je džungle přídavků, příspěvků, doplatků a dávek. Možná jste i vy v nelehké životní situaci a máte na podporu nárok, aniž byste o tom věděli. Česká republika má nyní jednu z nejnižších nezaměstnaností v Evropě. Přesto je na úřadech práce asi 250 000 nezaměstnaných. Kromě nich úřady práce registrují lidi v hmotné nouzi, zdravotně postižené nebo pěstouny. Ne všichni jsou schopni si poradit sami a často jim neporadí ani stát a jeho úředník. Proto jsme se rozhodli vám pomoct. Poslankyně Pirátů Olga Richtrová připravila ucelený přehled sociálních dávek v České republice. Najdete ho na webu sociálnisystem.piráti.cz. Na jediné přehledné stránce naleznete popis a podmínky pro dosažení všech 28 dávek. Po vyplnění formuláře se dozvíte, jestli splňujete požadavky. Také zde naleznete informace o tom, jak uplatnit některou ze slev na dani. Kromě jednoduché orientace v aktuálním systému dávek najdete na webu návrhy řešení pro jednotlivé krizové případy. Dlouhodobá nezaměstnanost, obchodování s chudobou nebo dluhová past jsou závažné společenské problémy. Jejich ignorování stojí stát a tedy i daňového poplatníka miliardy korun ročně. Základem fungujícího státu je vzdělaná, informovaná a nejen digitálně propojená společnost. Pokud se chcete o Pirátech dozvědět víc, navštivte naši stránku www.pirati.cz. Držíme kurz.